Blaze Harmony, kombinovaný kotel Hybrid Biomas 18. 5 let v provozu. Jaké pravidla musí uživatel kotle Blaze Harmony dodržovat, aby v kotli topil správně? Topení dřevními peletami je plně automatizovaný proces. Hořák na pelety zajistí pravidelný ohřev akumulační nádrže. Uživatel si zajistí kvalitní dřevní pelety. Nejkvalitnější pelety se označují N+, a jedna a další detailní informace o peletách najdete na balení. Uživatel si pravidelně hlídá hladinu pelet v týdenním zásobníku. Zásobník stačí kontrolovat jednou za 5 dní, po případě doplnit pelety plně znovu do zásobníku. Pokud objevíte prázdný zásobník na pelety nebo máte nový druh pelet, najdete si video na kalibraci podavače a postupujte podle instrukci ve videu. Uživatel zajistí pravidelnou údržbu kotle čištěním výměníku, táhlem paky a vybírání popelu z popelníkového prostoru kotle. Uživatel pravidelně kontroluje a zajistí správný tlak vody v topném systému. Uživatel zajistí správné nastavení regulátoru komínového tahu nebo zamkne. Uživatel kontroluje vlastní správné nastavení regulátoru kotle. Servisní technik nastavil začátek topení hořáku na pelety, až teplota vody poklesne na horním čidle v akumulační nádrži pod nastavenou teplotu. Servisní technik nastavil ukončení topení hořáku na pelety, až teplota vody na spodním čidle akumulační nádrže překročí nastavenou teplotu. Další potřebné informace o topení peletami najdete v návodu kotle Blaze Harmony. Topení dřevem je náročnější poloautomatický proces. Uživatel kotle zajistí pravidelný ohřev akumulační nádrže. Uživatel dodržuje hlavní základní pravidla topení dřevem. První pravidlo topení dřevem je výpadek elektrické energie. Uživatel netopí dřevem, pokud hrozí výpadek elektrické energie a kotel nemá vlastní záložní zdroje elektrické energie. Uživatel zajistí pravidelnou údržbu kotle čištěním výměníku, táhlem paky a vybírání popelu z popelníkového prostoru kotle. Uživatel pravidelně kontroluje a zajistí správný tlak vody v topném systému. Uživatel kontroluje vlastní správné nastavení regulátoru kotle. Druhé pravidlo topení dřevem je nahřátá akumulační nádrž. Uživatel netopí ani nepřikládá dřevo do kotle, když teplota na horním čidle a horním teploměru akumulační nádrže je vyšší než 40 stupňů Celsia. Uživatel topí a přikládá dřevo do kotle, až teplota klesne pod 40 stupňů Celsia na horním čidle a horním teploměru akumulační nádrže. Uživatel před novým topením dřevem zajistí nastavení požadovaného výkonu kotle nebo další vlastní potřebné nastavení. Uživatel může nyní do přikládací komory kotle naložit dřevo a začít topit. Uživatel si páčkou nastavuje správné vzduchy pro splyňování vlastního dřeva v kotli. Třetí pravidlo topení dřevem. Uživatel nikdy neotevírá dvířka popelníkového prostoru, když kotel pracuje. Další potřebné informace o topení dřevem najdete v návodu kotle Blaze Harmony nebo na YouTube kanálu Stoare.